Dobrý večer, pane profesore. Pěkně vítám. Dovolte, abych vám přál šťastné Vánoce. Víte, že je 9:45? Ano. Pane doktore? Ale ještě dobrý večer, tak jsem si myslel... No pokud mě nešidí paměť, nebylo učiněno žádné zmínky o tom, že byste na Štědrý den směl nastoupit službu o 15 minut později. Tady není holubník. A já vám tu žádnou šlamperaj trpět nebudu. Dovoluji si přát šťastné a veselé Vánoce. Děkuji, nápodobně. Jaký byl Ježíšek? Překvapující. Amálka se plácla přes kapsu a koupila mě pečetní prsten. Jenže já nemám na celém světě raňcen krech nikoho, kromě Amálky. A tu vidím denně. Ergo nemám komu psát, ergo nevím, co tím prstenem budu pečetit. Smím vás pozvat? Samozřejmě. Ten strameček jste dělal sám? Ne, ten vyrost v lese. Poslouchejte, Kozdero, čím to, že vy máte pořád tak dobrou náladu? Vám se tu líbí? Přece tu nebudu na dosmrti. Prometu pár klinik, především zubní, abych se naučil trhat zuby. Ožením se s Amálkou a usadím se někde na venkově. Rozumný plán, že? Rozumný. To se ví, vám se zdá malý. Jenže každý lékař nemůže být koch. To nemůže. Tak na ty Vánoce, na tyhle klinice. Kozdero, co soudíte o neurofibrilách? S vaším dovolením nic. Jeden Talián totiž píše, že paralýza má v neurofibrilách nápadné změny. My tady pořád hledáme patologicko-anatomické příčiny duševních chorob. Možná, že tohle je ta cesta, po které by se dalo jít. Možná. Víte co? Pošlu pro kousek mozkové kůry z té včerejší paralýzy a můžeme se bavit. Jestli ovšem nemáte nic proti tomu, abych vám zacláněl. Možná, že opravdu přijdete na něco nového. No a já aspoň budu přitom. Víte, on je to dost těžké přijít na něco nového, bez laboratoře, bez přístrojů. Poslechněte. Starý má v knihovně novou publikaci.